Byl zdvojený, Opavané se zatím velice dobře v obraně pohybují. Radek Farský nakonec už neubránil Gerel Simons. Pod košovými hráči. Tak opět Gerel Simons u míče. Víte, že to je velký ball handler a nebojí se těch individuálních. Opavský vstup jistější. No a Mokráň ukázal, že má podobné dovednosti jako Mňádek, Jirko. Je to tohle Lukáš Palizák, který to udělal velice pěkně, a Petr Benda nechce se mi věřit, že z vymezeného území minul, ale nakonec. Taky vysokou herní inteligenci. Baliza, jeden dribbling, zbavil se obránce a jisté dva body teď. Nemířil přesně, druhá šance pro Nymburské. Simons. Udělal to velmi pěkně a je vidět, že tohleto zakončení po nájezdu. Jsme dostali blížší pohled, ale ne úplně ten, který by to rozklíčoval. Pokud se mu podaří izolovat svoje dobré hráče ve hře jeden na jednoho na jednu stranu hřiště, se zvedají šance Opavy na ubránění. No jo, ale to by Benda, to Petr Benda, to je prostě jistota, střední zácť. A podívejte se znovu, byl Nymburk velice dotěrný bránění a byla to úspěšná trojka 23-18. Ivanouskas to chtěl, teď to škoda. Vzí na tříbodovou střelu. Petr Benda s jistým doskokem. A navíc rychlá přihrávka na Luboše Kováře, který Jakub Šiřina se vytvořil střeleckou pozici, jak to umí. Ale Opavě se teď zakončení nedaří. Navíc Nymburk hraje opravdu rychle v té přechodové fázi. Tohle to bylo výborné. Fázi. Mohli bychom si to dát do elektronické tošky taky, kdyby to šlo. Že tam byla od toho doskoku skvělá obrátka, přenesení míče jako ukázka rychlého protiútoku. Souhlasím s tebou, ať to máme vyrovnané na každou stranu, že? A tohle to opravdu byla výborná orientace a po míči, ale nebylo to potrestáno. A je tu další rychlý koš. Nymburk se může radovat, koš s faulem. Podání Erika Loketa. No, ono to bylo po té Švandrlíkově střele, což bylo dost takové těžké rozhodování. Disciplína. Loket. 4 vteřiny na zakončení. A Lukáš Palec zatím marně hledá cíl svých střeleckých pokusů, ale Martin Kříž ho vysvobodil a pomohl Nymburk. A v poslední vteřiny uvidíme, jestli Stokes ještě bude nahrávat, nebo se pokusí to vyřešit individuálně. Nakonec trefuje dlouhou dvojku a tím nám tak uzavřel první poločas, který teda Opava vyhrává, ale utkání je vyrovnané, i když je to v takových vlnách. Ani jeden z týmů, řekněme, se nevyvaroval takových hluchých míst ve své hře, ale o to je to samozřejmě zajímavější, protože ty týmy jsou velice fyzicky připravené, snaží se dobře a poctivě bránit a o to to celé začíná. Určitě bylo tam vidět, že oba dva týmy se mnohem lépe cítí právě v tom rychle. Zabavlí.
Volas Ivanauskas a Nymburk se prosazuje za 3 body. Jakub Šiřina už vybíhá pro míč, ale nedostal dobrou přihrávku. Toto asi Farského úplně nepochválí. Radek Farský versus Petr Benda. Petr Benda tu situaci vyřešil, i když to asi nebylo tak, jak by on úplně chtěl, ale Nymburk už, podívejte se zase, pár teřin a to je... Útoční faul také pro něj. A tady ještě jednou rychlost a zakončení. Stoukse z bránek dotlačil do koše odpověď 39-39. Pět Simons. Myslím si, že velký rozdíl oproti první čtvrtině, kde ta hra plynula, oba dva týmy se snažili hrát hodně rychle. Ale pozor. Teď opravdu samozřejmě on cítí, že jeho tým není úplně v ideálním rozpoložení na palubovce. Třetí, je to velký boj. Nymburští je ovšem teď zlepšenou hrou, týmovějším pojetím prostě. To byla těžká přihrávka. Byla a dobrá, dobře to přetětl Simon, teď Baset tam. Navíc upadl drží za kotník, to nevypadalo úplně dobře z toho pohledu a... Není. Podívejte se, další útoční doskok a šance na dva body, dobře to vyřešili. Znatelný rozdíl. Martin Kříž, nebráněn, teď... Musím říct, že mi přišla Opava trošku pasivnější. Je ta zónová brana 2-3, nebo 2-1-2 v určitých okamžicích. Teď krásná, to bylo skvělé vyřešené. Ale samozřejmě nemůžete vyčítat hráči, že se pokoušel o zakončení s mečí do koše. No a podívejte se zase Simons. Která jim dala některé možnosti právě k takovýmhle relativně jednodušším košům. Je to Jan Švanderlík a loket se vrhnul po míči. No pozor, a to je nádherná. Našel krásnou přihrávku Martina Kříže. Ale jakou dálku? No jasně. Pojďme ještě jednou, ano, to nebylo, tak ne, úplně ze sedu. Úplně ze sedu, absolutně ze sedu. Bylo tak 4 metry před půlkou na trojku. Nádherný okamžik. A máme další 14 vteřin na útok. Na stavu 52-59. Skóre, a hlavně nízkém skóre. Ano, přesně tak. Ivanauskas. To je dobrá obrana Opavy. Tak tohle to byla... Tohle bylo... Střelecký opavským z dálky jako hodně nedaří. Naopak tady spěchá Erik Loket, který to takzvaně coast to coast dovedl ke dvěma bodům 63-54 a myslím, že Petr Čudek sáhl po oddechovém času, protože opavský útok teď potřebuje. Jeden na tři, teda tři útočníci. Loket se rozhodl k individuálnímu zakončení přes Šiřinu. Takže jednoduchý. Krátký tříbodový pokus. Co Jakub Šiřina a je zblokovaný Loketem. Farský. Viděl Slavíka, který si tam dělal pozici. Loket a jeho slalom. A končí to košem. Tak to je. Však už zbývají dvě minuty do konce. Stokes tak vyzývá Jakuba Šiřinu na souboj. Stokes potopil tříbodovou střelu, která může být hodně důležitá.
No, když Láďa Sokolovský tom před zápasovém rozhovoru mluvil o Hardingovi, že nemají takového hráče, tak toto byla střela. Velmi podobná Hardingovým střelám. Hardingův typ střely rozhodně. Ano. A Stokes si na to věřil. Sledujeme špičky amerického rozehrávače. No. Tu pravou, no. Pravou to nevidíme, ale vypadá to takhle, že tam byla. U hráčů Nymburka hlavně ke hře jeden na jednoho. Uvidíme, co Stokes, protože znovu vyzval na souboj Jakuba Štěřinu, ale i když nedal, tak tam byl připraven, všude byl Rapola. Zvládne a zapíše. Tak první výhru v nové sezóně, tenhle ten nově složený tým se asi i dobře naladil před úterním duelem Ligy mistrů. Bilbao 69-61 a tisící zápas Opavanů neskončí vítězství.